Pistole Mannlicher model 1901 představuje výjimečný okamžik v historii palných zbraní, zdůrazňující inovaci, technický pokrok a estetický design. Vyvinutá v období dynamických změn ve vojenské technologii, tato pistole od Ferdinanda Rittera von Mannlichera se stala významným přínosem pro evoluci pistolí. Model 1901 byl průkopníkem využití zásobníku na několik nábojů, což představovalo revoluční posun ve funkcionalitě a rychlosti přebíjení. Jeho konstrukce kombinovala ocel s dřevem nebo polymerem, vytvářejíc tak rovnováhu mezi pevností a lehkostí. Ergonomická pažbička a tvarovaný kohout nejenom zvyšovaly pohodlí, ale přidávaly pistoli estetickou hodnotu. Inovace modelu 1901 nekončí jen u zásobníku. Integrace zásobníku do pažbičky snížila celkovou délku zbraně, což zlepšilo manipulaci a přenositelnost. Pístový systém pak zajišťoval plynulý chod mechanismu a minimalizoval zpětný ráz, což bylo v té době revoluční. Navržený pro armádu Rakousko-Uherské monarchie, model 1901 se stal standardní zbraní mnoha vojenských jednotek. Jeho účinnost v boji a význam v historických událostech zdůrazňují jeho klíčovou roli v tehdejších vojenských strategiích. Unikátní design a technologické inovace v modelu 1901 ovlivnily následující generace palných zbraní. Jeho estetická a technická významnost ho učinila ikonou, která nadále inspiruje konstruktéry a sběratele. Sběratelská hodnota. Modelu 1901 je dnes vysoká, s dobře zachovalými exempláři, které jsou vyhledávané mezi milovníky historie a sběrateli starých zbraní. Celkově vzato, pistole Mannlicher. Model 1901 není jen zbraň, ale symbol inovace, síly a vývoje v oblasti palných zbraní. S jeho bohatou historií a unikátním designem zanechal trvalý odkaz v oblasti vojenské technologie.